speciální dozor a vedoucí soutěže. Takže bych chtěl poprosit, jako už to náš hlavní dozor, vedoucí soutěže je pan David Nováček, takže obrovské podle strany. Podporu pro naše nejmenší! Tak to máme, super. DJ, pust to tam. Podpoříme, nebojte se podpořit! Podpoříme, dámy a pánové! Jdeme na to!
Vy jste se všichni naučili stejnou odpověď, jo? Jo. No, aspoň vidím, jak máte rychle. Super, všechno připravené, takže podpoříme Miny. Naše nejmenší. Tak, jdeme na to. Takže máme tady Hands Up, máme tady jiné mini crew. Up, jo, byste nepřekvapili, to je brdě. Co? Tak, druhý místo, mini crew, první místo Little Girls, Magic Free Group. No tak ano, vy jste z Magicu? Jo. Super. Paráda, super. Máte ale mě dnes je blbíští lanku, já nevím, jestli se o to hodí nebo ne, ale super. Obrovská gratulace všem, zatleskáme, dámy a pánové. Okay. Pokračujeme dále. Hip-hopové skupiny